Čau, zdarec. Je tady případ, kterým já jsem se nechtěl úplně moc zabývat. Říkal jsem si, že se tomu vyhnu, protože do toho reje každý youtuber, každý streamer, nebo z těch reakčnějších trošičku, skoro každý. Okay. Mohlo by být. já není tak úplně pilná včelička, za to je to tak trošičku loupoučka, kr a vička. No jo, jasně. Snad každým počítačem, který kouká na socky, proletělo téma Maja a 115 km v hodině v obci. Anti-youtuber to krásně nastřel do celého článku, ale my se podíváme jenom na určitý kousky. 100, 103, 110, 115. Nádhera. Proč jet na rychlostní komunikaci nebo na dálnici nebo na nějakou okresku aspoň? Vyzkoušet, jak se auto šlape na plyn. Ne, dáme to přímo v obci. Já jedu jenom tolik, kolik vím, že mám jet. <laughs> no tak určitě. Leda by si byla závodník Formule 1 někde na Monze nebo něco. Pak by to šlo. Tohle toto je nebezpečný z několika důvodů. Mohlo lidi tam někde bafnout nějaký auto. Mohla někoho srazit. Neli hůř. Dětská výš a tak dále. A pak už jsou jenom takové ty slzičky. Já jsem nechtěla místo toho trapného smíchu. To všechno by se ještě jako dalo kousnout, kdyby se za to Mája nějak omluvila. Vynechám to, že reakční doba májí jako začátečnice, jako řidičské začátečnice, bude něco přes vteřinu. Další věc, než to auto zabrzdí. Několik desítek metrů je za tebou a ty seš už někde úplně jinde, než by si chtěl slash chtěla být. To je fakt špatný. Ale další věc je, jaký světlo tím svým jednáním vrhá má já na celou komunitu. Streaméři, youtubeři, influenceři, content creatři, ti všichni se počítají do takové jedné jako online sorty. A v rámci souzení lidí přes takovýhle extrémní případy, prostě potom říkají, ty jsi influencer, jo, ty ani neumíš pracovat, že? Jo, aha, ty jsi hloupej moc nebo málo? Hele, a ty máš řidičák na manuál nebo zvládáš jenom automat? Že, Denčo? <laughs> Ale tohle všechno prostě dělá fakt z celé komunity online tvůrců hlupáky. Nebo tak to vidí potom veřejnost hlupáky, šašky, nemakačenka a evidentně totální pitomce. Kdyby se Mája zvládla nějak omluvit, asi by to celkově všichni přijali jinak. Ale Mája si vzala jako štít svou charitu. Tomu říkám teda mít pořádný bols, jakože. Zmrvit charitu, řešit, kdo ví, jak dlouho ty peníze a pak si to vzít ještě jako ochranný štít, no tak to je absolutní pecká. Hele, to nemá totálně chybu, pojďme si to pustit. A to všecko samozřejmě s patřičně agresivně arrogantním tónem. Udělám charitu pro děti, dáme jim dárky, oni řeknou, no a co? No a co jako? Když jim dá, když dáme pejskům kokinka a hračky, půjdeme je vyvenčit, no a co jako, že to udělala? No a co? Ale když Jedu rychleji, než mám? Co? To či... Ti... To To nije, no to nije! No, OK. Pominu fakt, že Mája má slovník jak kanál. To je hrozný. Dlaždič není tak zprosté jak Mája. Ale dobrý, OK. Já dělám charitu pravidelně kupujeme zvířátkům v útulcích gáblík, posíláme prachy na útulky, posílám prachy na zoologickou. Vzal bych si to někdy jako štít, jako svoji obranu, jako že hej, ale víte, to je takový ten victim card. Víš, já jsem udělal tamto, tak proč řešíš tohle? To je špatně. Spousta youtuberů, spousta influencerů dělá různý charity, přispívají kdo ví kde a nemají potřebu s tím za a flexit, za b si to brát jako obranu, jako štít, a za b poukazovat na to v rámci svých chyb, ale my jsme udělali toto, tak proč řešíte toto, a tam ti dělají tohle, a tam ti jsou ještě mnohem horší. Toto by byl level, kdyby Mája měla přijít a říct, bráško, já jsem to fakt skaňhala. Já se omlouvám, toto byla velká chyba, to se nemělo stát, všichni by asi reagovali trošičku jinak, trošičku líp, trošičku vstřícnějíc. že jo. Že jo? No ne, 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 hele, čekuj this. Kdo je 50, tak je buď duchoce nebo neskušený řidič. <laughs> Řekla Borka, která má ještě horký papíry. Jo, hele, v pohodě. Já mám takový dobrý dojem, že má já si chvilku nezařídí. A vzhledem k tomu, že takový překročení o 65 km v hodině se dá brát jako obecné ohrožení, aby si ještě neposadila chluku v chládku, aby ji ta hlavička vychladla z té její totální arogance. Já, ja, protože má jak kdyby ze svého ega nabůstovanýho skočila na svý IQ, tak to bude dlouhý a hodně bolestivý pád. Protože, hej, občas je potřeba vzít trošičku mm, sebereflexe, umět se omluvit, couvnout, dát si ten realityček. Já jsem ho taky nedávno měl. No a nějak tak jako zafungovat za vstřícně k lidem. Nehrát si na bohyni, nemůžu teda říct, že by mě má, já přišla buď to pěkná nebo zajímavá, ale unikátně zprostá to jo, to zase jo, jako jinak mě nepřipadá nějak jako úplně zajímavá holka. Ale má čísla, ok, ok, dobrý. Nechápu, jak může mít čísla. Jak to, že tohle toto všechno komunita odpouští. A ty lidi s ní furt zůstávají. No tak to by zase potom mohli bavit, proč vůbec novby má čísla a tak dále, že? Hej, ono to dost dobře vypadá, že Mája si opravdu teď bude chvilku jezdit tak maximálně tou povolenou rychlostí a ne svým autem, ale tak při dobré vůli autobusem městské hromadné dopravy. Protože nějaká, řekněme, dobrá duše, dá se to tak říct, dobrá duše se sebrala a tohle toto poslala policajtům. Úřad služby kriminální policie a vyšetřování policejního prezídia České republiky obdržel dne 3. března 2024 prostřednictvím e-mailové podatelny z elektronické adresy XY, ta je začmáraná e-mail. V jehož obsahu jsou uvedeny obecné a strohé informace o možném protiprávním jednání influencerky Máji s odkazem na YouTube a Twitter. Hmm. hmm, hmm. Já osobně si totiž myslím, že policajti by se tím bez nějakého impulzu sami od sebe nezabývali. No, ale teď mají impuls. A Mája udělala tu největší, kapitálně největší blbost v celém svém životě, kterou zvládla spousta influencerů udělat, a to je, že sama na sebe si vytvořila důkaz. Takže místo toho, he he he, možná fakt bude, y -y -y. jo, s pokutkou, s bodíkama a to bude velmi ráda, když ji jenom zeberou papíry, pokud se do toho policajti fakt pustí a pokud uznají za vhodný, že se dopustila protiprávního jednání. To bude velmi happy, že skončí s tím, že ji zeberou řidičák. Velmi happy. Já bych od vás chtěl vědět do komentářů, jestli podle vás patří takový jednání na silnice, potažmo kam to jednání patří, a jestli je podle vás OK, že ji takhle někdo nahlásí. Já si totiž myslím, že Člověk jako je mája, na silnici úplně nepatří. Jestliže není schopná držet předpisy, jestliže není schopná jít tak, aby neohrozila ani neomezila nikoho dalšího účastníka provozu, jestliže není schopná fungovat tak, nějak jako v rámci celé té společnosti, aby jsme se tam vešli na tu silnici úplně všichni, tak tam nemá co dělat. Každopádně jako vypadá to, že máju to bude dozmrzet, no. Já jsem zjiravej, kam to půjde dál. Doufám, že se mě podaří se na další informace, co na to policajti, ale nejspíš, nejspíš se tohleto toto dozvíme přímo od Máji, která to nahodí ze svým kvalitním stylem. Hej, tak mi zebrali papíry a cek. Pak už by chybělo ještě, aby ji chytli za jízdu bez řidičáku. Protože ona je přece profesionál vyježděný, ne? Dejte mi vidět do komentářů, co si o tom myslíte. O máje, o tady tomhletom nahlášení, já jsem to nebyl. Že jo. Nejspíš nějaký někdo, někdo ze Severomoravského kraje si řekl, že takhle už prostě jako ne. -e. Jinak přijďte za náma live na stream na Twitch, vysílám pondělí až pátek od nějaké sedmé dál, dokud nás to baví. Dejte na YouTube odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád a čekněte mi kofi za každou podporu, budu obrovský moc rád a čekajte na vás nějaký dárky. Mějte se. Čau, čau, čau.